Před několika hodinami Robs, což je hráč teďkon za tým FaZe Clan, postnul docela zvláštní tweet, na který vlastně Valve dokonce i zareagovalo. Je to tweet, kde píše Ready, otazník a označil tam Counter-Strike. Samotný Valve, samotný Counter-Strike, zareagoval obrázkem, který můžeme přeložit jako pán odměňuje trpělivost. Nebyl by to tak zvláštní tweet, pokud bychom samozřejmě nevěděli, že Robs je developer, nebolej prostě má jakoby inside info. A byl to hlavně Robs, který kolikrát spolupracoval s Valve na takovýchhlech věcech okolo třeba CS2. Tweetovali spolu o tom, kdy začne beta, kdy začnou další mapy a takovýhle různý věci. Velmi podobný a docela sus jako tweet napsal i Device, což je jeden z nejlepších hráčů, myslím, že teď hraje za tým Astralis, a napsal, dnes je dobrý den na to vydat hru, což samozřejmě míří na CS2. Je ale škoda, že tenhle tweet už je starý asi před 24 hodin a zatím se nic neděje. Ale zvláštní, že v ten samý den vydal Robs ten tweet a vydal ho Device. To přece nemohli být nějak domluvený. Je tady možná skoro nulová šance, ale možná by jsem řekl, že zítra ve 2 ráno nebo v 1 ráno Valve zase vydá nějaký update. Je to vlastně takhle brzo ráno kvůli tomu, že v Americe mají odpoledne a my tady vlastně máme noc. Takže možná bych řekl, že zítra ve 2 ráno by mohlo něco vyjít, anebo se něco velkého chystá. Protože jak určitě víte, tak čekáme vlastně na to Inferno, což je ta poslední mapa, ale nevíme, jaká bude druhá mapa. Někdo ke mně do komentářů napsal třeba i Catch, což by podle mě bylo docela super, ale já bych sem spíš řekl, že by mohla přijít mapa Cobblestone, o který už jsem docela dávno mluvil, a tady můžete vědět, jaký mapy máme třeba potvrzený jako overhaul, a podle mě ta Cobblestone by se tam jako docela hodila. The Lake jsme vlastně jakoby viděli na těch stránkách od Valve, ale tam žádný extra změny nejsou. A vlastně Cobblestone jsme neviděli absolutně vůbec. Takže bych řekl, že Valve přidá Cobblestone a Inferno, což by bylo jako úžasný a pěkně by to navazovalo k tomu, že jsem vlastně i říkal před asi dvěma týdny nebo před týdnem, že by se mohla v CS2 objevit ta operace, ve který by byla kolekce Cobblestone. Ale jo, to bude asi všechno. Určitě mi napište do komentu, co si o to myslíte, jaká další mapa mi mohla přijít. Podle mě by mohl ten Cobblestone nebo ta Catch. Dokonce tam myslím, že zbývá i Train, ale nikdo neví. Já díky moc, že se koukal na tohle video, budu moc za každý like, odběr, koment, sdílení, díky moc všem a uvidíme se zítra. Zatím, čego? Čus.